Jenom zkouším, jestli prostě to půjde takhle nějak osvětlení a tak dále. Takže, vítám vás u mého nového videa. Dnes tady máme, možná že, jakože je to vlog, že jo, tak nazvu to vlogem, jo. Dneska tady máme teda vlog. Mám tady sepsané, o čem to vlastně bude. Střih. Tak. V první řadě chci mluvit o hrách, které se vám líbí. Na počítač nahrávám teď Silent Hill, teď jsem nahrával Super Meat Boye, Borderlands 2, Slendermana, Hitmana a Manhunt 2. A pokud se vám tyhle série líbí, tak samozřejmě budu pokračovat. Pokud by se vám nelíbily, tak můžu nějakou ukončit. To není problém. Také chci mluvit o Vita hrách. Teď jsem nahrával multiplayer Killzone Mercenary. A ještě SPS, PEčka, GTA Liberty City Stories, to bych sem asi chtěl udělat nějaký let's play. No, to je asi tak z her vše, co jsem chtěl říct. Že mi nějaké také můžete navrhnout v komentářích, které natočit, jak na PSPčko, tak na Vitu. Nebo na počítač. A prostě mi napište do komentářů nějaké na počítač méně náročné hry na Vitu a na PSPčko, je to v podstatě jedno, jakou hru, protože ty se sehnat dají v pohodě a prostě tak. Další téma, vlogy. Pokud jakože chcete nějaké vlogy nebo nechcete, tak prostě potřebuju nějakou zpětnou vazbu, protože když vidím 0 komentářů, tak jakože jo, dobré, ale jako potřebuju vidět ty komentáře, jestli vás ty vlogy zajímají, jestli vás baví, jestli chcete nějaké téma, tak prostě napište to do komentářů, nebo já nevím, protože mi se, kdybych se měl furt přemýšlet, jaký vlog na jaké téma mám natočit, tak ty snad to je zaostřené. No prostě mi napište do komentů, jaké téma byste chtěli probrat, abych já probral, na nějaký názor, nebo já nevím, něco prostě. A já to natočím. Sestříhám, natočím, vydám a je to. Další téma jsou denní vlogy. Pokud byste chtěli nějaké denní vlogy, prostě co dělám tady za sračky, prostě kraviny, prostě žeru, spím, seru, nevím, cokoliv prostě. Tak to můžu taky natáčet denní vlogy. Dost lidí ty vlogy sledují, tak možná, že bych to mohl nějak pošéfovat, jako. Takže bych byl rád. Další téma jsou odběratelé zhlédnutí. Za celou dobu, co nahrávám i dá to nějakých 5 nebo 6 roků, už nevím, to je dávno. Kdo byste to pamatoval. Tak jsem za tu dobu nahrál nějakých skoro 1500 odběratelů. Nějakého půl mega zhlédnutí, půl milionu. A to je teda velmi super, jakože, že se to trošku pohlo. Když si pamatuju, jak jsem začínal na nějakých 0 odběratelech a teď tam mám skoro 1500 odběratelů, což je super. Těch zhlédnutí je taky dost celkem, což se divím. Moje videa prostě nejsou nějaké extra ultra 4K rozlišení, víte co, no. Taky si to nemůžu dovolit. Každopádně díky všem za každé zhlédnutí, díky všem za každý klik na reklamu, které se tady objevují kolem videa. Z toho mám nějaké malé částky, prostě peníze, menší a dost mě to pomáhá. Také chci mluvit o tématu, které jsem zmiňoval minule. Minule jsem zmiňoval, že si chci koupit notebook do 20 000 a herní notebook. Já to tady možná najdu rychle. Tak. Já vám nějaký najdu.
který jsem našel. Prostě notebook do 20 tisíc herní. Klidně z bazaru, mě je to úplně jedno. Prostě je to rok starý notebook prostě a je to herní. Je tam, myslím, GTX 940. Grafická karta, možná to najdu. GTX 940, 16 GB RAM. Ještě tam je... Sice SSD disk je malinký celkem, tam je myslím nějak 300 GB, ale tak to mě nezajímá nějak extrémně. Takže to mi nějak nevadí, když je menší SSDčko, jako to mě vůbec nevadí. Můžu mít klidně i externí, že jo, tak to je úplně jedno. Tady hledám, nemůžu to najít. No, třeba tady jsem našel jiný notebook, než jsem chtěl, je původně já. Ale tady třeba můžu vidět za 18,5 tisíc. Prostě notebook 17,3 palců, 1920x 1080, obrazovka, je tady 12 GB RAM, HDD je 1000 GB, paráda, SSDčko má 128 GB, a není tady, jestli jaký to je Intel. Nebo jestli to vůbec je Intel, já teď nevím vůbec, jo. Asi ne vlastně. MSI. No, to je jedno. Tady mám vlastně ten, který jsem chtěl. Celokovové tělo. Nvidia GTX 864 4 GB DDR5, takže jako... Tohle rozjede jako dost věcí. Ještě k tomu, když to má Intel Core i7. Co bych tady ještě vyčetl? 4-jádrový procesor. Co dál? 16 GB RAM. Tak jako co vy chcete? Toto rozjede prostě všechno. V podstatě. A ještě k tomu tento notebook, který tady mám. Já ho můžu možná nějak ukázat. Tady jo. Tady toto je Lenovo i50. Zaostří to, ty svíňo. A on má podsvícenou klávesnici. A i7, no prostě. A je to Lenovo. A je pěkný. Tady můžete vidět test GTX 860, což je ta paměťová karta, co je v tom notebooku. Tady ukazuje kvalitu, grafiku. Ultra high. No prostě to má na nejvyšší všechno. To můžete vidět. Prostě to rozjede. A je to, co byste nechtěli rozjet, takže prostě. Pojde. Tak, tohle je teda vše, co jsem chtěl dneska probrat. Jak jsem říkal, pokud chcete denní vlogy, tak napište do komentáře, já budu klidně natáčet denní vlogy, protože kdyby o to byl zájem, není to problém, a když o to nebude zájem, tak to prostě natáčet nebudu, že jo, to je asi jasné, že? Samozřejmě, a také napište ty počítačové hry na PS Vitu, co mám natočit, na PSP, co mám natočit, furt to říkám dokola, furt nikdo nekomentuje, furt si tady melu jenom pro sebe, ty vole. A pokud bude ten notebook brzy, doufám, tak bych začal určitě na 100-500 milionů procent nahrávat nějaké ty nové hry, jako je Battlefield 1, GTA 5 a prostě všechno možné. The Evil Within samozřejmě, to bych si taky zahrál tam, no, to bych si zahrál hodně rád. No, každopádně já se s vámi teda loučím, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, nějaký komentář, abych si krásně početl tady po nocích. A samozřejmě zanechte odběr, pokud se vám video líbilo a pokud se vám líbí celkově můj kanál. Protože teď to začne a bude to luxus. Takže loučím se s vámi, starého varu.
Bych si mohl něco ještě najít. Svítí mi ta lampa do ksichtu. Mám tu ještě jídlo. Já si musím ještě pro vajíčka. A mám rýžové chlebičky dneska, tak si dám rýžové chlebičky dneska. Tyva, já z tohoto vlogu udělám normálně jak něco jak denní vlog, tyva, už tady mluvím hovna toho celkem. To nevadí. Ale vy tady už nemáte co dělat, že jo, tak... No, prostě, to mě nezajímá, že jo. Nemáte na to čumět, jako. A vy na to čumíte furt, ale jako... Jo. Furt se tady. Jako vy se smějete, jo, ale ty vole... Prostě přič, ty vole. Nemůžete mě nechat na pokoji, ani soukromí nemám, ty vole. Jste tady, ty jo, furt, ty jo. Jako, necháte mě už v klidu se dívat na videa? Já se tady chci dívat na Carlose. Zdarek svíňa, já říkám zdarek hovado, ty vole. Tak jo, jako já už to končím, prostě končím s váma. Končím.